Je tomu už 80 let, co skončila v Evropě nejstrašnější válka, která ji dosud postihla. Třeba, že po většinu války náš kraj zůstal ušetřen veškerých útrap. Na konci války patřil náš region k těm jedním z nejvíce aktivních a také nejvíce zasažených v době povstání. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří bojovali za naši svobodu, a je naší společnou odpovědností, aby jsme už nikdy, ale opravdu nikdy nemuseli bránit naši zemi se zbraní v ruce. Můžete si jít nazbírat munici. Generace! Toto výročí však není jen vzpomínkou na minulost. Je také výzvou pro naši přítomnost. Abychom nezapomínali, kam může vést nenávist, lhostejnost a neochota bránit základní lidské hodnoty. A zároveň připomínkou, jak důležitá je svoboda, demokracie a vzájemná pomoc a úcta mezi národy i lidmi navzájem. Děkuji vám, že jste dnes přišli, nebo tím, že si společně připomínáme minulost, zároveň chráníme naši budoucnost.